진짜. Musíš to víc napíchnout, Vanesko, ano? A teďko, zase těma párátkama to takhle stavíš, jo, takhle zapíteš ze stran. A pojď si to ručičkou. Takhle prý dřívek, ale jeďte se pročně zase. Zkusili byste to? Jo, tak. A nebo nám můžete pomoct postavit věc. Na každý konec si už dej kouličku, jo, ale zkuste to, schválně, jo. Co si myslíš, ty kouličky dělá moc malý? Tady máte. Materiál, ano. Materiál. Výborně, Izabelko. A dejte do červený, ano. Tak, super. A teď to spojíme. Ještě tady dáme dva rádka takhle. Tak to přidržit. Super, tak si tady ty dvě párátka, Vanesko. Vanesko, pokračuj tady. Tady. Zaber, se mnou, spolu. Barťas. Tady táta propadne plotem a bude ho provat svojí plot. Pomůž mi. Pomůž mi. No, já se můžu trefit. Pomůžeš mi? Ten tatínek se mi trefí. Pomůž mu. Pojď mi pomoct. Prosím, prosím. Můžeš zkoušet barvičky tady. No, to zvládne to tady. Tak, vemeš tu správnou barvičku. Která je správná. A zkusíš jí dělat, no, koukej. Jo, na to to musím. No, jasně. Koukej, takhle. Tak si vám. A na modrou. Hezky. Možná se to vině tady poslat. A ty si tady ven. Kelímek s ostem. Vylej to do toho. Tam nemusíš tlačit. Dobrý, je to tak, v pohodě. Teď si tady vyber nějaký kelímek. Na červený. Kápneme tam trošku jaru. Tak.
teď poslední. Dělíme s tímhle tady a šup tam s ním. Skválně, co to udělá? Korálky pro výlety, tam musíme napadat. Hele, tady je korálek. A ten vylečeme. Probíknem ho. A do ty výly. Zatáhni. Výborně. Ještě tak, podívej. Hele. No, ver si kamínek jeden. Barušku. Ale to se tady nemá. Tak, ještě něco zkusíš. No, a co třeba tohle? Zkusíš? Počkej, ty potenču ten kůň. Budete to mít v kuchyni taky, ale... Ne, dej táto vyčuchnout, to uvidí. Tak co si myslí táto? Když dělám guláš, tak to krájím. Co? Jakoukoliv vomáčku, když dělám, tak to krájím. Jaká cibule. Je to cibule, jo. Cibule. Cibule domácí, tak ta je dobrá, jak má píše. Tak najdeš tady, je tady někde cibule? Dobře. Tam. Tak zkusíš ještě jednu? Zkusíte. Tak co, tu, co tuhle zlatou jednu? To nevadí, ona nám to trochu padá. Co tahle zlata? Voní krásně, takže to bude levandule. Jo. No nevím, já... Co na to mamka? Je to levandule? To není levandule. Tak já ti dám ještě jedno, tak zkus pak tohle ještě. Tohle je těžký, kdo bys neviděl. To by neviděl. To je titri o... Já nevím, já myslím, že je to nějaký citrus. Jo, Davidka máme ještě. Jsi vzal papouka. Co je, Maťo? Máška je. Cože? Na ty, podrž si to. Na ty. Super. Tak si to, sem si to šupni. Maška. No to rok. Červenice. Jo. Jo. Super, to bylo hodně. Pojedeme. Ne. A se štěme. Ne. To nestíháme ani rozkládat. No. Tak zkus to, papouka.
No super, jedna, pokračuj, tři hody. No nádhera, to bylo těsný, těsný. A super, dvě odměny, tady máme další. Nemůžu odolat. A kdo je na řadě? Teď jdeme chytat. Tak si tady chytit si jednou. A musíš nám chytit tři rybičky, jo? Výborně, máme první. Zkus druhou, to nevadí, že jsi ji nevytáhla, ale chytat si. Těsně, těsně. Výborně, jedna odměna. A jedna odměna, stačí, stačí, tři hodiny. Ne, normálně můžete, roste venku, kvete to jako orchidej. Hrozně hezká, takhle vysoká bylinka, takovýhle drobonký oranžový kvítka, kropenatý. A ještě jsme neznali ten izop. Izop pod zvěřinu a nebo ke králíkovi. Je to proti nadýmání a hlavně uklidňuje. Jo, takže když budete dělat králíka, můžete ho protnout izopem a je to v podstatě, nebo když uděláte špíš třeba z toho klaciku, odvedete, zjistě. Skvělý, ještě trošičku.